Dobrý den, vážené dámy, pánové. Já jsem moc ráda, že vás mohu tady zase vidět. Pracuji v onkologii 40 roků a na covidovém oddělení jsem pracovala. Opravdu jsem vše zažila na vlastní kůži, dokonce s trvalými následky. Takže jsem si dovolila připravit pár takových informací, které vás možná budou zajímat. Takže světová data uvádějí stále na prvním místě výskytu a mortality infekční onemocnění. Hovoříme o celém světě. Cesta k objevení vakcin a prosadit proočkovanost populace na řadu vážných onemocnění nebyla snadná. Dovolte vzpomenout na profesora doktora Rašku, českého odborníka, který se zasloužil o eradikaci pravých neštovic. Vzpomeňme na tuberkulózu, která kosila mladé lidi v minulém století. Španělská chřipka, která téměř teď před stolety zabila 50 milionů obyvatel. Takže to byly jisté zkušenosti. Přesto se vždy najdou chytrolíni, kteří všemu rozumí. Je věnován prostor amatérským názorům na různé obory, o kterých nemají ani ponětí. Je mi líto, ale musím se dotknout i některých kolegů, kteří se angažovali v takové kampani, která byla ubohá. Negativní vliv sociálních sítí i médií znamenal chaos, absolutní chaos, občané zmateni, vzpomeňte na to. Onkologická onemocnění dosud přes všechny pokroky rostou. Pozitivní je, že tedy narůstá prevalence, což je počet lidí, kteří s onkologickým onemocněním žijí, a mírně klesá a dokonce i jaksi je stabilizovaná mortalita u řady onkologických onemocnění solidních nádorů. Onkologický pacient je tedy vlastním onemocněním i protinádorovou léčbou ve stavu trvalé imunosuprese, je více citlivý k infekcím a proto ve zvýšeném riziku masové infekce koronavirem, který, promiňte, neodešel. A ještě navíc řada dalších infekcí, hovoříme o jak bakteriálních, tak i virových. Omezením poskytování zdravotních služeb v nemocnicích a ambulancích, víte, jak to vypadalo, je i více zasažen než zdravá populace. Roli zde hraje i seniorský věk a přítomnost interních komorbidit. Dobře víte, že zhoubné nádory, jejich incidence narůstá s věkem a na 60+ je též nutno říct, že je celá řada komorbidit našich občanů. Významný podíl tedy hraje psychická a sociální zátěž onkologického pacienta jak ze svého osudu, tak z rodiny i okolního neklidného světa, který teď prožíváme. Takže onkologický pacient prošel covidovou pandemií, dnes prochází ekonomickou krizí i negativních výhledech. Víte, jaký dnes a denně posloucháme zprávy. Válečné konflikty, trvalé jaderné hrozby, to jsou všechno věci, které onkologický pacient prožívá ještě jakoby navíc. Takže pandemie covidem, co vlastně přinesla? Snížení účasti na preventivních prohlídkách. Víte, jak občané byli víceméně zavřeni doma. Dokonce i celé vesnice, městečka a tak dále, vzpomeňme na to. Je tam nižší účast byla na screeningových programech. Snížení počtu kontrolních vyšetření. Takže pacienti se obávali nákazy a celkem přirozeně. Odklady specializovaných vyšetření, dlouhé objednací termíny, nedostatek personálu obecně i nákaza covidem. Víte, že naši zdravotníci nebyli samozřejmě jaksi mimo nákazy. Naopak, zvýšené riziko recidiv nádorového onemocnění, už máme data, že už se prostě ukázalo, že se zvyšuje riziko relapsu. Onemocnění druhými nádory, to je pojem, který nevím, jestli znáte, ale onkologický pacient je daleko více riskantní ve vzniku takzvaných druhých nádorů, takže má třeba karcinom prsu, může onemocnit karcinomem kolorekta, takže veškerý screeningy platí i pro onkologické pacienty. A postcovidové zdravotní následky a sumace se symptomy z nádoru z onkologické léčby. Vemte si třeba neuropatie. To je obrovský balík problémů, který se umocnil u pacientů, kteří měli, dejme tomu, taxanovou léčbu pro onkologické onemocnění, které neuropatie jako velmi často dělá jako vedlejší efekt. K tomu tedy pacienti prodělali covid, takže tyto následky se jaksi násobí.
únava, slabost a tak dále, poruchy kognitivních funkcí. Jsou to všechno věci, které uvidíme, ještě zdaleka nedoběhly. Takže ty se budou ještě ukazovat. Takže žijeme 2 roky po tvrdé realitě, že nezodpovědným zacházením s antibiotiky, víte dobře, že léta jsou citovány rezistence na antibiotika. Mě teď v rodině zemřela 70-letá tetička na covid, ale současně měla zánět plic, který nebyl možný, byla prostě rezistentní na antibiotika všechna, která byla vyzkoušena. Přetrvávání rizik vzniku zhoubných nádorů, kouření, alkohol, drogy, obezita, čerstvá informace, 3/4 českých občanů má nadváhu. Pohodlí, myslím, pohyb, to všechno nesou ta nová doba. Víte, jak děti dneska tráví svůj volný čas, nebudu to rozvíjet. Další infekce samozřejmě, to znamená i HPV infekce a podobně, hepatitidy. Mělo by tedy přijít po těch 2 letech tvrdé reality, poučení a pokora a nové výzvy. Hovořila jsem o tom už v roce 2020. Je třeba zavést moderní metody, inovativní postupy, nebát se umělé inteligence, ještě řeknu, soustředit se na kvalitu a efektivitu péče, zaměřit se na prevenci, tak jakou motivaci vlastně mají ti občané pro tu prevenci. Na vědu a výzkum, být soběstační v Čechách a v Evropě ve vývoji léku a zdravotních pomůcek. Víte dobře, jak jsme byli všichni závislí na Asii a jak všichni jsme v poklidu a míru 50 roků prostě doufali, že bude všechno v pořádku a že bude čím dál tím krásněji. Jak tedy dál? Věřím, že Češi jsou kreativní, chtějí držet krok s Evropou i ve světě. A teď se podívejte, co mezi tím došlo. Nový screening, objevil se nový screening v karcinomu prsu. V současné době je 60% účast našich občanů ve screeningu, přitom si představujeme, že minimálně nad 80% by bylo tedy daleko příznivější. A přitom víme, že došlo ke snížení mortality až o 30%. Objevily se tedy nové metody, digitální mamografie, tomosyntéza, nevím, jestli jste slyšeli, to je už 3D mamografie, speciální pro ženy, které mají takové ty denzní, to znamená ty hutnější prsa, jak říkal můj učitel anatomie, šťavnatá prsa. Takže je už ve hře a už je probíhá umělá inteligence na syntézu obrazů, dokonce na hodnocení nálezů, objevuje se a zavádíme kontrastní mamografie. Karcinom prostaty, který víme, že je první místo v incidenci u mužů, je teď propagováno velmi silně, aby každý muž nad 50 roků měl svého urologa. V případě zátěže z rodinné anamnézy, tatínek, dědeček, strýc a tak dále, tak už od 45 roků. Objevil se screening, zavádí se screening u karcinomu plic. Je to takové to nízkodávkované CT, ale zatím pro kuřáky, kteří tedy kouřili minimálně 20 roků, 20 cigaret denně a u kterých ještě COVID přinesl další poruchy plicní tkáně. Já když jsem viděla první snímky covidových plic, tak musím říct, že i po léta praxe a působila jsem i v pneumologii, tak mě to teda zaskočilo. Objevují se nová sociální pozitiva, například právo onkologického pacienta být zapomenut. Možná jste slyšeli, jedná se o to, že pacienti dnes dlouhodobě přežívají a ti, kteří mají příznivé nádory, tak možná 5 let, možná 7 roků, u rizikových 10 roků. Znamená, že ti pacienti mohou zlepšit svoje životní podmínky tím, že mohou dostat životní pojištění a že dokonce řada finančních úkonů je jim umožněná, což je pokrok. Vzrůstající náklady na péči racionálně zefektivnit. Já tím míním takovou tu polypragmazi. To znamená, že dneska, dokonce v novinách, dnes, že se našla pacientka, která bere 26 druhů léku denně, 37 tablet, to jsou takové ty prostě nepropojenosti mezi lékaři, každý nasadí něco na nějakou dílčí bolest, nikdo nevidí toho člověka jako celek, jako komplex, který by měl prostě spíše zatížit ty nemocné, zatížit
to finance, zatíží to všechny, kteří by měli dostat opravdu léčbu, ale protože jsou odčerpávány prostředky jinde, tak se k tomu nedojde. Takže zapojení zdravotních pojišťoven taky. Jaké výkony, dneska lidi nadužívají výkony a je to i prostě negativní trend, takže by se mělo zjistit, jaký prostě systém poskytované péče, oni přece mají přehled, kolik stojí ta péče ročně na jednoho pacienta. Zdravotní výbory parlamentu a senátu, to jako se domnívám, že je velmi zásadní, protože vemte si, co se dneska stalo, co se děje přes časy například, kdo to zavinil. No prostě naši kolegové lékaři v parlamentu. Takže tam jsou ty lidi, jak tam vlezou, tak jsou asi úplně mimo, tady to píšu, jo? Je trapné se za ně stydět, když se hlavně starají o to, aby byli zase zvoleni a jestli je před nebo po volbách, nebo co se děje, prostě jestli se zabývají vnitrostranickými problémy, to občany jistě nezajímá. Ale je potřeba opravdu vytvořit a utvořit a udržovat společenskou objednávku na prevenci. Jakým způsobem je k prevenci občan motivován? Já jsem si dělala takový malý průzkum. Občané řadu věcí vědí, ale nepraktikují je. Takže nemají motivaci, nemají důvod, proč jako nějaký bonusy nebo nic za 35 roků nebylo vymyšleno. Takže už bylo dost slibů a váhání. Lidé, a to já dobře vím z onkologie, potřebují vzpruhu, povzbuzení a naději. A to všichni naši onkologičtí pacienti vědí. Takže to bychom měli potřebovat a všichni to potřebují. Takže já si myslím, že vy, nelékařští zdravotníci a pacientské organizace, děláte velice záslužnou práci. Já bych vám za ní chtěla moc poděkovat a jestli dovolíte, tak bych vás ještě chtěla pozvat v lednu 2024, což je zanedlouho, 26. ledna v rámci Prague Onco konference, mezinárodní konference, pořádáme, já jsem taky spoluautorka, seminář, paliativní seminář, ve kterém například bude velmi zajímavé téma o právních krocích a současně o roli klinického farmaceuta, toho, který by měl nějakým jasným způsobem upřesnit tu léčbu, aby byla efektivní a pacienta nezatěžovala. Děkuji za pozornost.